si to určitě zaslouží a určitě ta podpora tady vás, kteří jste na břehu, je strašně moc důležitá. Takže jdeme na to, podpoříme, pojďte! Lokovičtí Šneci, taky můžeme zatleskat. Lokovičtí Šneci. Přátelé, tak tohle je parta, která si říká Argonauti, taky můžete zatleskat. Jejich čas byl 00:51 61. Jenom poprosíme taková informace, pokud je zde přítomen tým Aldra. Takže na startě se právě teď chystá tým Černá Perla, Hujeři a Parta Hit bez hranic a hned po ní budou startovat Tigřice, Nemocnice Hranice, Šťáva Jizny Znojmo a Komety Hranice. Takže poprosíme tyto týmy, aby se pomalu shromažďovaly u mola. Startovat týmy budou Černá Perla, Hujeři, Parta Hit bez hranic a hned po nich poprosíme, aby se nachystali Tigřice, Nemocnice Hranice, Šťáva Jizny Znojmo a Komety Hranice. A právě se nám blíží i Hábus M Draci Ačko. Jejich čas byl 00:53 95. A do lodí už se nám připravují Černá Perla, Hujeři, Parta Hit bez hranic. A až si nastoupí tyto týmy do lodí, tak bychom potřebovali a zároveň chtěli, aby se k molu nachystali tyto týmy. Tigřice, Nemocnice Hranice, Šťáva Jizny Znojmo a Komety Hranice. Kolem vás tyto týmy, aby je pořádně podpořte. Skupina E, 2 kg, 55,
0057 01. Přátelé, takže tohle jsou Háků, Stem, Draci Bčka, Píkvice, Nemocnice Hranice, Ostřeje. Velký pokles pro obě dvě družstva. Znamená pod vedením kapitána magistra Petra Štěrby. Tyto samotné závody a festival dračích lodí by se neobešel bez sponzorů a partnerů. Generálním sponzorem závodu je developerská společnost Petr Štěrba SRO. Vydalsky SRO. Ostatní partneři. Agentura Moravia Service, AR Brno, Freeport Hatě, Nike, Český rozhlas, Znojenský týden, Agentura Conference Production a Nový Znojmo.